Dost dlouho přemýšlím nad tím, že bych chtěl vydělávat dost velké prachy. Ideálně alespoň 1 000 000 měsíčně. Ale také jsem nemohl přijít na produkt, který by mi to umožnil. Až najednou, když mi osvítil svatý duch boský. Prostě jsem si řekl, co kdybych zkusil koupit slunce. Hele Číveno, nechci tě jako zklamat, ale ono už to asi nepůjde. No a to jako proč? No proč? Protože slunce už koupil někdo jiný. Takže chlapče pozdě. A do prčic! Zase mě někdo předběhnul. Čau kobilo, já jsem Tývena a vítám vás u dalšího videa. Každý by si chtěl vydělat velké peníze a hledá způsoby, jak by to mohl docílit. Jen přece uznejme, komu by se nelíbilo vydělat miliony či miliardy hned za první měsíc. Bohužel, to u skoro všech lidí zůstane jen snem. Ale jen přece existují způsoby, jak to docílit. Tak třeba můžu jmenovat 41letou Angelu Duranovou, která si koupila slunce. Informovali o tom iDnes.cz. Ano, slyšeli jste správně. Angela Duranová si skutečně koupila slunce a byla notářem uznána jako jediná majitelka. Že by slunce přestalo existovat a museli jsme ho nazývat Duran, tak to si už umím představit v bledě růžovém. Tak nám Duran opět zalezl za mraky. Tak kde ten Duran sakra máme? Dneska jsem se chtěl jít opalovat k vodě. No, jak se na to tak dívám, tak doufám, že dneska Duran nebude svítit tak jako včera. A si se ptáte, jak je to vlastně možné? Přece nemůže žádný stát vlastně slunce. Ale věřte, že je to možné. Duranová jen využila takovou malinkatou skulinku právě v zákonech. Sice žádný stát skutečně nesmí vlastnit slunce, ale to už bohužel neplatí u jednotlivců. A jak jistě všichni víte, tak slunce je hvězda a vlastnictví hvězd je dneska tak běžné, tak se jen tato Španělka rozhodla právě tuto hvězdu přivlastnit. Někdo totiž nesmí vlastnit planetu, ale jak jsem se již zmínil, tak slunce není planeta, ale je hvězda. A co to řekla samotná Duranová? Prozkoumala jsem to a zjistila, že ačkoliv si lidé běžně kupují hvězdy, někdo si ještě nekoupil slunce v naší sluneční soustavě. A že je slunce volné, tak jsem toho využila. Můj právník se tomu smál, když vyplnil žádost, ale pak zjistil po poradě z úřady, že je to vlastně možné. Získala jsem tak certifikát, že jsem majitelkou slunce, které je psáno jako hvězda spektrálního typu G2, lokalizovaná ve středu sluneční soustavy asi 149 600 000 mil, 239 milionů kilometrů od Země. A co to vlastně může znamenat pro svět? Tak to v skutku zatím nikdo neví, ale Duranová má jasno. Chce své vlastnictví zpeněžit a chce, aby její vlastnictví uznali všechny státy světa. Pokud se jí to skutečně podaří, tak u Španělce nebude nic překážek k tomu, aby zdanila veškerou solární energii. Takže by se z něj zakrátko asi stal nejbohatší člověk světa. Jenže to má i malý háček, na který asi Španělka nepomyslela. Jako její produkt musí sloužit světu. A co když lidé budou chtít jet na dovolenou a budou chtít mít slunečno? A nebo co když lidé dostanou rakovinu kůže způsobenou právě sluncem? Pokud chce začít na slunci vydělávat, tak by právě měla tyto lidi odškodit. A pokud pomyslím na to, kolik má Země obyvatel, tak nevím, jestli by se jí to spíše neprodražilo. Stačí jen, když lidé budou s produktem slunce nespokojeni a začnou Duranovou žalovat a vyžadovat náhradu. No tak nevím, jestli si to spíše Španělka nezavařila. A přece nás nemůže všechny vyhnat tamhle dolů pod zem, abychom její produkt nevyužívali. To by už bylo skutečně na palici. Ale jak to se sluncem? A nebo spíše Duran nebude doopravdy, tak to se uvidí časem. No. A to by bylo pro dnešní video v skutku všechno. Určitě se nezapomeňte podívat do popisku videa, kde najdete článek na iDnes.cz a také všechny moje sociální sítě, kde mě můžete najít a sledovat mě, aby vám nic neuteklo. A mně už nezbývá nic jiného, než se pouze s vámi rozloučit. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videa. A hlavně nezapomeňte se množit a mějte se rádi.